Nelíbí se ti výška vrstvy na tvojí 3D tiskárně Prusa Mini? Tak v tomto videu se dozvíš, jak si to změnit. Takže první krok půjdeme do ovládání. V ovládání si jedeme úplně dolů. A tam máme nápis kalibrace a testy. Zmáčkneme. A teď tady máme test ventilátor, test osy Z, X, Z, X, Y, test osy Z, test vyhřívání a kalibrace a první vrstvy. Ale my půjdeme na kalibrace a první vrstvy. Dáme další. Potom znovu dáme další. Potvrdíme. Nebo nechceme, pokud chceme zachovat aktuální hodnotu, aktuální výšku vrstvy, tak můžeme stisknout ano, ale pokud nechceme, tak můžeme stisknout ne. Já chci, takže dám ano. A znovu dáme další. A už počkáme, až se nám to zahřeje. A teď, jak se nám to zahřeje, můžeme vidět, že to začne tlačit filament. Tak si můžeme nastavit výšku vrstvy. Čím výše to je, tím dolů to jde. A tím to snižujete jakoby k té podložce. Ale když to dáváte zase na menší číslo, tak to zvyšujete. Takže když to dám třeba na 0, tak to bude úplně jako vysoko. A to my nechceme. Takže si můžeme nastavit, jak chceme. Já to chci teda, takže se podíváte, jak to tam jede a nastavíte si to, jak chcete. Třeba já si to tam teďko nastavím takhle tak. Takže čím zvyšuju, tak tím to jde níže. A čím zmenšuju, tak tím to jde jakoby výše. Jak můžete vidět. Takže já si to ale nakonec počkáte do konce, až udělá to tento krok. Jakmile tiskárna dodělá, tak vám tady chcete zopakovat poslední krok a upravit nastavení vzdálenosti mezi tryskou a podložkou. Pokud chcete zopakovat celý tento krok, tak zmačkněte ano. A pokud nechcete, tak zmačkněte ne. A jste zpátky. A pak vám zbývá jenom si vzít nějakou špachtličku a tak toto škrábnout. Celé. Tak jo, a já doufám, že vám tohle video pomohlo. A na YouTube vyšlo video 5 věcí, které doporučuji začínajícím 3D tiskařům, takže se určitě kouknete. A nezapomeňte tady dát like a odběr. A možná komentář, pokud chcete, tak moc mě to pomůže. Děkuji a uvidíme se u dalšího videa. Tak ahoj!